To je Vilda. Je jak dítě. Každou chvíli překvapí tě. Pořád spoustu akcí střídá, všechno máma neuhlídá. Tady sviští z kopce dolů, tady hrozí z koně pád. Tady zase v jeho trase klidně může sloupek stát. A ty nože jako cože? Tady končí otázky. Využijte akční nabídky letního úrazového pojištění dětí Medvídek a užijte si léto v pohodě. Chráníme to nejcennější.